Zdravím všechny u nového videa. Dneska si ukážeme, jak nainstalovat VirtualBox. Tady dáte to. Tohle si nevšímejte, to bylo z nepovedených pokusů. Tak tady dáme VirtualBox. Download. Hop. Tady dáte Download Oracle VM VirtualBox, Microsoft Host, hodíte si to na plochu, to říkám po třetí. Uložit, tak z toho hlavně ukončit. Tak toto otevřeme. Ano. Tady se proklikáte, next. Ano. Tady se proklikáte. Máme nejlepší Wi-Fi, takže to bude trvat jenom chvilinku. Tak. Ano, finish. Tak toto už máme. Schovej se do koše. Tak tady a tady si dáte... Kolik z toho bude vzat chopen? Tady si stáhnete, dáte Windows 10 install, prostě já vám to ukážu. Windows 10. Tady toto. Hodí vás to na tohle. A tady si dáte. Chystáte se do počítače? Ne, chci Media Creation Tool a dáte stáhnout nástroj. Hodíte se to na plochu, vložit. Máte to tu. Tady zmačknete. Ano. Tak, připravujeme pár věcí. No, tak. Tady to si klidně přečtěte, neřešte, proč to budete mít i v instalování toho Windows 10, to je jedno. Přijmout. Dáte vytvořit dokud máte problém s počítačem, dáte to první. My chceme nainstalovat virtuální počítač, tak dáme vytvořit instalační média USB, flash disk, DVD, soubor ISO. My chceme ISO soubor, další. Tak tady si můžete hodit, jaký chcete ISO soubor. Já doporučuji používat doporučené možnosti pro tento počítač. Dáte tedy další a dáte soubor ISO. Plochu. Takže tady dáte tady toto. Sakra. Tady máte, tak tady si dáte, to první si necháte a dáte dokončit. Tak. Takže si teďka otevřete VirtualBox. Nový. Tady si dáte třeba, já si tady dám VirtualBox. Nevím, proč je tady jakoby Linux. A já nechci Linux. Tak. Tak, tady dáte další. Tady si nikdy nedávejte do toho červený, protože byste mohli
přetížit svůj počítač. Další. Tak tady si necháte toto, jak chcete velký, nechal bych tam tohle. Tak tady dáte další. Takže dokončit. Tak a tady si dáte nastavení, úložiště. Tady dáte odebrat připojení, to dáte pryč. Tady mám ten řadič SATA, tak dáte přidat optickou mechaniku. Přidat. Jo, teďka si musíte jít na plochu a vybrat tady toto, ten váš ISO soubor a dát choose. OK. A nyní už můžete spouštět počítač. Takže teďka vám tady ještě ukážu, jak nainstalovat rozšíření. To najděte. Tak, nyní se vám bude spouštět Windows. Tady dáte další nainstalovat. Proč je to takhle? Pořád netuším, proč je tady u těch Windows 10 pořád tady to zavírací logo pro Windows 7. Tady je virtuální počítač, když dáte nemám kód product key. Tady si dáte, jakou chcete verzi, dáte další. Nevím, neřešte, proč je to aktualizováno v červnu 2021. Takže vlastní. Tak. Tady si vyberete ten disk, který jste si udělali. Další. Tak mám teď. No tak jsem tady na to dám se timelapse. Tak dobré, můžeš mluvit. Aha, tady, dej to na max. Kámo, díky. Ale zase tam nemůžeš si dát hard disk. Jedině přes to USBčko. Dej to na max. Ne, dej to na max. Tak. Jo. A to tam teda rozhodně jako nebylo. Ale to bude ti dobře měla install. Tak tady si teďka uděláte svůj lehce zapamatovatelné heslo. A. Nebylo to slyšet, co jsem se Ne, já jsem si to ráno ten mikrofon. Nyní uděláme si heslo a potvrdíme. Tady dáme bezpečnostní otázky. Tak tady dejte si to, co chcete. A nemusí to být reálný. Windows vás nezná, takže... No, tady vám doporučuji dát, ne, nevím, proč to chci odmítnout a stejně tady přijmout, ale... No, dobře. No. Ne, nechte mě, nechci nic. Nechci. Tak.
A čekáme. Nyní máte váš počítač už nainstalovaný. Aha. Asi jo. Tak nyní si už můžete teda zapnout Wi-Fi. Hej, počkejte, něco ukážu. Musím dělat tohle. Já se na Windows 11 nevyznám. No to je jedno. Tak, nyní vám ukážu, jak si tady z té odpadní grafiky udělat něco normálního. Tady si dáte zařízení, vložit obraz CD disk z přídavky pro hosta. To by se vám mělo tady hodit. To ten komp. Jednotka CD. Tady by to mělo být toto. A tady si dáte VirtualBox Windows Edition. To spustíte. Tak ano. Tady si proklikáte. My se už do virtuálního počítače další počítač. Ne. Kámo, jinak to uděláme video, kde z toho virtuálního počítače do virtuálního počítače a takhle furt děláme. Ale to ten typ, ale ježišmane. To tak dělá. Tady si můžete dát, že jestli si chcete to restartovat počítač teď nebo na chvilku, teď dáme tečka, protože proč ne? Protože jinak byste neměli svoji hezkou obrazovku. O 10 hodin. Ne, Co to bylo? to se děje většinou. I u tebe? Jo, to je ten virtuál, to je ten virtuál. Vítejte, nazdar. Foukáš do toho. To je nějaký ptach. Tak nyní už jsme zpátky. Tak tady si dáte nastavení. Je to také pomalé. Ha! Turbo. Tady systém, obrazovka, tohle si dáte na max, nechat změny, to zavřete a nyní vidíte, že už se vám to bude takhle přizpůsobovat do toho. Tady máte náhled. Tak a to je pro dnešní video všechno, takže já jsem moc rád, že jste se dívali, takže vás tak se s vámi loučíme a příště vám ukážeme, jak si tenhle Windows aktivovat. Je to program od jednoho youtubera, já vám o tom představím, díky němu mám i tenhle tutoriál, takže mu moc děkuji za inspiraci, takže děkuji za zhlédnutí videa a zase příště, ahoj!